Radim Smečka, místopředseda Svobodný. Já když čtu vaše články, tak se občas přistihnu, že ve mně kejve zdravý rozum, selský rozum. A tak bych řekl, že doufám teda, že aspoň ve většině voličů ještě pořád někde uvnitř ten selský rozum je. A já jsem kdysi studoval něco o amerických dějinách a před volbou prezidenta Nixona v médiích přesně byla taková atmosféra jako tady u nás. Byli povolení kandidáti, povolení názory mediálně a většina populace s tím nesouhlasila, ale nebyl nikdo, kdo by to řekl. Pak najednou prezident Nixon vyhrál, všichni se divili, ale bylo to prostě jenom proto, že řekl to, co si ten selský rozum těch amerických voličů myslel. To je můj důvod, proč spolu s dalšími vám jako jeden z 1200 volitelů hlas dám. Ale chtěl jsem se zeptat na něco trošku jiného. Myslíte si, že vůbec může fungovat jakýkoliv projekt, když zkrachuje Evropská unie a zkrachuje, tak jako zkrachoval každý takový projekt, když může vůbec někdy nějaký centrálně plánovací nadnárodní projekt fungovat? Není to tak, že prostě musí vždycky zkrachovat a že naším cílem by mělo být bojovat proti každé takové myšlence, ne proti dnešní Evropské unie, kterou nemáme rádi, ale i proti kterémukoliv dalšímu nástupnickému podobnému systému. Té první myšlence řeknu aspoň jednu věc. Nedávno jsem našel svoje jméno na internetu v rubrice Wiki citáty. To mě hrozně pobavilo, protože tam jsou asi 4 mý citáty, všichni jsou poměrně starý, ale bezvadný, jo? Docela jsem na ně hrdej. Třeba tam je jako otázka, to bylo v rádiu, se mě ptali, vyhlásil jste tedy boj přírodě? A já jsem říkal, no jasně, vemte si, že kdyby naši předci, že kdyby jsme tady seděli, paní redaktorko, na místě, kde teď sedíme, před 2000 lety, tak by tady z houští vylez vlka, kousnul by nás do zadku. Tím, že naši předci bojovali s přírodou, vlka zastřelili, houští vykáceli, tak se teď můžeme sejít docela v pohodě. A tohle to tam je. A pak tam je taky věta, kterou fakt, kdybych to tam nečel, tak jsem dávno zapomněl, jsem něco takového řekl, že novináři lžou tak často, až obelžou sami sebe. Víte, ono to zní jako veselý bonmot, ale ve skutečnosti je to naše obrovská výhoda. Oni totiž vykreslují své nepřítele tím, že ho pomlouvají, tím, že nás pomlouvají, očerňují, splošťují, zjednodušují, dělají z nás nácky a omezence a primitivy a tak dále. Oni to říkají tak často, až tomu uvěří. Což je absolutně demotivuje při jakékoliv konfrontaci názorové. Že oni čekají toho blbce a toho primitiva. A on tam přijde někdo jiný a oni vůbec nejsou připraveni. To je velmi výhodný. A druhá věc je, že oni naprosto propásnou ten okamžik, kdyby mohli pochopit, že taky za někoho mluvíme. Že nejsme exoti, že za někoho mluvíme. A jestliže, jinými slovy to řekl prezident Klaus někde v nějakém rozhovoru, když mi on řekl, no jo, ale to, co říkáte, vy říkají, jsou to 2 nebo 3% evropských politiků. On říká, jo, to je problém těch politiků. Protože mezi lidmi je ten poměr přesně obrácený. A tím, jak oni lžou, tak oni na to zapomínají, na tuhle věc. A ten potenciál některých myšlenek je mnohem větší, než oni si vůbec uvědomují. Jak oni pořád by někoho strkali na okraj, ale to je okraj toho jejich světa, kam teda velmi rádi nepatříme. A teď vaše otázka, co to bylo? Evropská unie a další nástupnictví. Ano, no. Víte, já si myslím, že tím, že jsme tak pohlceni jedním kolem Evropské unie, tak nám uniká, až je to skoro unikátní, tak nám uniká to, že je tady daleko víc mezinárodních institucí,
které jsou diskutabilní, a teď teda jsem použil nejrůznější eufemismus, jaký jsem skoro vyslovil, které jsou diskutabilní skoro stejně. Co jako myslíte, že je prospěšná organizace OSN? To je stejně neproduktivní a neprospěšná jako Evropská unie. A se stejně nafoukanýma ambicema. Naštěstí tam jsou některé ne brzdící mechanismy, ale brzdící státy. Hlavně jeden. A nebýt něho už by dávno to hypertrofovalo tato organizace opravdu nějakou dirigistickou formu světovlády. A můžeme takhle jmenovat dál. No prostě myšlenka na propojování státu je chybná od samého začátku, protože se při ní odtrhuje ta základní myšlenka, k čemu je potřebujeme. Potřebujeme k tomu, aby jsme řešili problémy a veřejné statky toho okruhu, které nejsou řešitelné na tom písečku. Ale to už druhý den je jinak. A už to žije svým vlastním životem ve stylu ano, i špatné věci jsou schopny vývoje. Vyvíjejí se vždy ještě horší. A tato nastoupená cesta nemůže nikdy jinak dopadnout než tak, že nám někdo řekne, ano, my potřebujeme Evropskou unii, protože je třeba rozhodovat o závažných věcech, které zdaleka přesahují kapacity a možnosti každého státu. Což je třeba můstek v lese v Horní Dolní, že jo, na který tam musela přijít ta dotace. To je ten přece interkontinentální problém, kvůli kterému musí existovat Evropská unie. Že jo, pak tam stojí cedule jako prase, která je dražší než ten můstek. A aby jsme to všichni konečně pochopili, že takovou instituci potřebujeme. Já jsem samozřejmě vždycky pro, aby ve věcech zahraniční politiky dominovaly bilaterální vztahy. Protože jsou reální, tam jsou opravdu skutečně reální nositelé reálních zájmů a o něco tam skutečně významně jde. S každým dalším patrem ta reálná materie, která má něco společného s normálním životem, se ztrácí a ředí se a rozpouští se v kece. A to v lepším případě. V horším případě ve skrytých ambicích někoho táhat za všechny nitky. Samozřejmě co nejméně přehrad, co nejméně bariér, ale o tom se skutečně nejlépe rozhoduje bilaterálně. Jako jestli si někdo myslí, že multilaterálně se dají nejlépe bourat přehrady. To potom dopadne tak, že se věci přestřelí jako se Schengenem. A teď polovina zemí zjišťuje, co je s tím za problém, takže bude několik různých režimů. Jediný výsledek Schengenu byl, že jak jste projeli hranicema, tak jste to měli skrku. Teď vás můžou honit po policilnici 200 km od hranic a potřebovat to víc aut, víc peněz, víc prostředků, teď nám říkali, že žádný nebudou. No jo, ale my potřebují ty terénní auta, aby vás mohli honit po policii.